Teď se natáčí? Úplně od začátku, úplně. Měření národního hospodářství. Ne, hospodářská politika státu. Hospodářská politika státu. Řekni mi to ty. Takže hospodářská politika státu je na území ČR. Hej. A podílí se na ní. Co? Jo, výroby. Druhý. Třetí faktor. Kapitál. Práce. Pokračuj. Organizace. A dále tady máme sekundární. terciální. Výborně. Primární. Je to Obdělávání půdy. Jo. Získávání surovin. Pokračuj, řekni mi, co to je. Sekundární. Zpracování. Vím, že to víš. Vím, že to víš. No, terciální. Řekni mi to. Já nevím. Řekni mi to.